Dobrý večer, milí přátelé. Tady je Kvído MC, hlásím se z Pražského hradu, ze Španělského sálu, kde dnes bude, již za několik minut, mít přednášku Jirka Ovčáček o životě a díle Ferdinanda Peroutky. Pokud na svých monitorech nic nevidíte, jen slyšíte můj hlas, je to bohužel proto, že agilní ochránka Pražského hradu mi zabavila kameru. Ano, bohužel, prý snad by tam mohla být výbušněna, marně jsem argumentoval, nakonec mi nezbylo, než se spokojit jaksi s vysíláním z mobilního telefonu, ten mám v kapse, takže je docela možné, že kamerka je podle mém košile. Já se budu snažit přenést vás na toto slavnostní místo, alespoň jaksi zvukově, budu se snažit vám popsat co nejlépe, co tady vidím, jak to tady vypadá a samozřejmě především vám přenést onu přednášku. Jsou tady připraveny mikrofony, takže nepochybuji o tom, že bude dobře slyšet a věřím, že to budou slova velmi podnětná a zajímavá, jak jsme ostatně u Jirky Ovčáčka zvyklí. Předpokládám, že součástí jeho vystoupení, jeho přednášky by mohla být i nějaká třeba nová odhalení ze života tohoto novináře. Před chvíli přišel pan prezident, jak jste si určitě všimli, to jste poznali, hrála tady ona notoricky známá, ale krásná skladba z Libuše, fanfára, že? A pan prezident tedy sedí v první řadě. S ním přišla i jeho choť. Manželka sedí vedle něho. Má na sobě, možná děvčata bude zajímat, má na sobě takový velice vkusný, pěkný, modrý kostýmek, moderní, krásného střihu s bílými pruhy. Ty pruhy vypadají spíš blbě, ale ten kostýmek je moc hezký. To zase jako ono. Po pravé ruce sedí vedle pana prezidenta, no kdo jiný než ruský velvyslanec. Živě si povídají, jak víte, tak pan prezident je jazykově kompetentní, takže to není vůbec problém, povídají si plynou, pěknou ruštinou, občas slyším útržky jejich hovoru. Teď právě, říkal pan velvyslanec Miloši Zemanovi, je to vaše dělo. Tak to je, myslím, dobrá zpráva pro náš zbrojní průmysl. Pravděpodobně se chystá nějaká větší objednávka pro ruskou armádu. Tak konec konců. Pan prezident slíbil, že našemu průmyslu dodá nějaké podněty, nové trhy, že? Takže jak jsme u pana prezidenta zvyklí, tak své sliby plní. Když se tak rozhlížím, tak po levé ruce vedle manželky sedí no kdo jiný než čínský velvyslanec. Čínský velvyslanec si krátí čekání na Jirku Ovčáčka pingpongem, má v ruce pálku a pinká si s míčkem. Jde mu to moc hezky, těch asi 20 minut, co ho pozoruji, tak ještě ani jednou mu míček nespadl. Je to až úžasné, s jakou dovedností udržuje míček stále v pohybu. Vedle něj sedí vietnamský velvyslanec, ovšem ten pravděpodobně z poněkud monotónního zvuku už je trošku unavený, protože se mi zdá, že mu trochu ujíždí oko. V první řadě sedí více významných osobností, kancléř schotí, její šaty mám zdat radši ani nebudu popisovat, jsou to rozhodně šaty. No a v druhé řadě sedí osobnosti naší kultury, kulturního života, tak z kraje třeba tamhle vidím Víťu Jandáka v družném hovoru s Frantou Ringočechem. Frantovi Ringočechovi z kapsy čouhají štětce, takže se pravděpodobně dočkáme nějakého díla, možná tady namaluje nějakou momentku.
No a vedle Franty Ringo Čecha sedí režisér Ranch a jak vidím, tak ochranka zdaleka nebyla stejně přísná na všechny. Ranch má kameru a nikdo mu ji nezabavil, že? No tak protekce nám kvete bohužel i na tomto krásném, slavném místě. Za Milošem Zemanem sedí jeho oblíbená Jiřinka Bohdalová. Jiřinka nám se svěřila, že přiběhla z natáčení nového seriálu. Jmenuje se 20 večerů s Jiřinkou a Smirkem. No, jejím partnerem v tomto seriálu České televize bude samozřejmě kdo jiný než Miroslav Donutil. Všichni čekáme na Jirku Ovčáčka, už má trochu zpoždění. Samozřejmě velice se těšíme zde ve španělském sále na jeho přednášku o životě a díle Ferdinanda Peroutky. Netuším teda, proč se to jmenuje španělský sál. Myslím si, že tak slavnostní místo na Pražském hradě, sídle našeho prezidenta, že by si tedy zasloužilo jméno nějakého jaksi pro nás významnějšího národa, no ale tak jistě to má nějaké kořeny. Tak, čekáme na Jirku Ovčáčka, krátíme si ho dlouhou chvíli hovorem, počkejte, támhle se mi. Ne, tak to je hosteska, ona je jenom Jirkovi trochu podobná. Počkejte, teď se mně zdá. Ano, to bude on. Ax, přátelé, ano. Jirka Ovčáček přichází. Jirka Ovčáček se postavil k mikrofonu. Psále je naprosté ticho. Skutečně. Špendlík byste slyšeli, pověstný špendlík byste slyšeli spadnout. Jirka vypadá trochu nervózně. Nemá svou obvyklou růžovou barvu, je takový bledý. Na čele se mu leskne pot, no není v dobré kondici, ten chlapec není. Možná, že slyšíte, jak ve svých rukách žumulá papír, na kterém má text připravované přednášky. No, tak počkáme chvilku, že? Všichni se usmívají, je vidět, že Jirka má publikum na své straně. No, ale to víte, je to. Člověk by řekl, že je zvyklý z těch tiskových konferencí, ale přece jenom tváří v tvář takovému davu. Ona to není legrace. Jo, Jirka. Tak, no Jirko, tak Jirka, počkejte, vypadá to, že bude mluvit. Otevírá pusu. Zdá se, že chce začít mluvit. Otevírá pusu. A tak ne, prosím vás, Jirka se skácel k zemi. Ale, no ano, náš pan prezident ušel na pomoc. Ne, je to jen taková malá slabost. Jirka už se zvedá. Ano, Jirka se staví na nohy, je to dobré, přátelé. Prezident mu pomáhá. Lidé tady jsou nadšení tou pomocnou rukou. No tak, Jirko, hlavně zdraví. Tak, pan prezident Jirku odvádí pěkně do zákulisí, no tak to nevadí, no tak ta přednáška bude třeba později nebo někdy jindy. Ano, hlavně, že to dobře dopadlo, Jirko, hlavně, že to dobře dopadlo. Tak, jak slyšíte, DAF je na straně Jirky, všichni ho povzbuzují, je to dobré, přátelé, tak já vyčkám, jestli tedy ještě se něco nepřihodí.
Každopádně pro tuto chvíli si myslím, že se můžu s vámi rozloučit, milí přátelé, z přednášky Jirky Ovčáčka o životě a díle Ferdinanda Peroutky se s vámi loučí Kvído MC.